Tenhle model od Artisanu jsme si tady představili už několikrát. Mně se od začátku moc líbil. Líbí se mi pořád. Je to ta kombinace běžného nože s krásou styleta. I když je to asymetrický styleto, přesto je to parádní kousek. Právě, že mně se líbí styleta, ale asi bych si ho už nepořídil, když jsem jedno měl. Je to celkem nepraktický nůž. On to byl navíc stánkový nějaký vystřelovák, obyčejný. Ale není to úplně nejpraktičtější verze nože. Ale pokud mu dáte takovouhle pěknou Spearpoint čepel, tak je to docela praktická pomůcka. Nikdy jsem si nevšiml, že ta rukojeť připomíná trošku rukojeť Coltu 1911, takovou trošku prodlouženou. Je to ten styl té pistolové rukojeti. Ani to nikdy nebylo v popisech. Tohle je běžné provedení v oceli D2 s tou ekonomicky lepší variantou ceny. Pak se dělá ještě damaškovej a myslím si, že se dělá už i S35VN.